Dobrý den, já vás tady vítám. Nacházíme se dneska v sídle Enerspotu, což je náš partner na agregaci, s kterým jsme se domluvili na základě spolupráce, kde budeme provádět první instalaci Emaldo Store a pozvali jsme si tady na to i pana Kocfeldu ze Švédska, což je náš odborný technik. Dobrý den, jsem začal s Emaldu už před 2-3 lety, když vlastně se tyhle systémy vyvíjely. Dělám oddělení technické podpory pro Skandinávii, ale právě spolupracujeme i tady s Českem. Co je důležité, v tuhle chvíli jsme jediný v republice, který mají certifikovaný zařízení s baterkama. Máme VMA jedničky, je to od EGDčka a jsou to certifikace pro připojení do gridu. Takže retrofit. Máme klienta, má panely, má invertor, nemá baterky. Se tam bateriový řešení, jsme schopni tam dát naše. Ten Emaldo Sense má 15 kW invertor silnější, tady to je 10,8 a má 2 stringy. Každý na 1000 V, dají se rozjet na 4. Ale je to vlastně kompatibilní s jakýmkoliv invertorem. Víceméně to komunikuje přes ten náš smart meter. Ví, kdy třeba je tam nějaký přetok, tak se to začne nabíjet. Naše zařízení vědí cenu energií, takže dokážou se vybíjet ve chvíli, kdy energie je drahá, nabíjet, když je levná, nebo čekat na solár, protože to má vlastně